Milí posluchači a čtenáři týdeníku Echo, po téměř dvouměsíční pauze vás hezky zdravím u dalšího 31. vydání podcastu Porada týdeníku Echo, který jsme přejmenovali na Echo Porada. Pod tímto názvem nás najdete na našem deníku Echo 24, kde najdete všechny epizody. Má to jednou drobnou podmínku, že musíte být našimi předplatiteli. Nově nás taky najdete na platformě piki.cz, kde si můžete Echo Poradu předplácet samostatně. Nová Echo Porada je první z velké ofenzivy novinek, které chystáme. Přijdou další podcasty. Nejprve přijde podcast Lenky Zlámalové, bude se jmenovat Matrix Lenky Zlámalové. To jsem neměl říct? Ne. Dobře, tak jsem tu bohužel řekl. Pak bude následovat kulturně historický podcast Jiřího Peňáze. Jirko, chci říct, s kým to budeš dělat, nebo to zatím to je tajemství? Já to ještě nevím. Ještě to neví. No a pak bude velké překvapení, protože budeme mít také filmově, kulturně, hudební podcast Ondřeje Štindla. Ano, slyšíte správně. Ondřej Štindl se vrací z hostování a od 1. října nastupuje zpátky do redakce Echa. No a to není úplně všechno. Dlouho jsem naléhal na Terezu Matějčkovou a mělo to svůj úspěch a Tereza také v říjnu bude mít svůj vlastní podcast, filozofický podcast. Něco chystají i naše nastupující mladší generace, ale to je ve stádiu příprav. A toto všechno budeme schopni zvládnout díky tomu, že máme hlavního producenta Petra Lutonského, který nad vším drží kontrolu. Máváme mu. Můžeš se tady, Petře, ukázat. Ukaž se. Klíčový člověk, protože Petr se podílel na, nebo dohlížel na vznik tady toho parádního studia, které nám zařídilo a dodalo techniku z agentura E-News Marka Vítka a jeho kolegů, a ti také natočili video, kde představujeme naši redakci, novou redakci, kdy jsme se přestěhovali z kouzelného místa na Malostranském náměstí, zde na Smíchov. A můžete se podívat, jak to tady vypadá. To je vstup do redakce, no. To je ten dům. To byla původně, myslím, nějaký závod ČKD, byla to první přebudovaná průmyslová stavba v Praze. Ty to říkáš na záznam, jo? To říkám na záznam. A ty se nahrává? Ty se nahrává, Dane. Ale klidně k tomu něco řekni. My nestříháme teda, jo, ty naše podcasty. Já nebudem stříhat ani nyní. Jo, to je naše studio nové. Co nalihá? Směšný samozřejmě. Zase já. Pavel Traub, Kůra, Schwarzenberg, Honza Vavrůj to byl, Jaromír Slunek, hlavní editor, Tereza a Alžběta, tam byl Dan, naše podcastová místnost. Máme to tady hezky, ne? No. O čem si na naší poradě budeme bavit, sedí tady Lenka Zlámalová. Dobrý odpoledne. Daniel Kaiser. Dobrý den. Jiří Peňáz. Dobrý den. A Ondřej Šmigol. Dobrý den. Ondřej byl mimochodem na tom bláznivém šíleném jambory v Jižní Koreji a vypadalo to jak v Severní Koreji, že jo? No, no. Že to tam nezvládli, když tak nám tomu taky asi něco řekneš. Připravili jsme podle mě velmi povedené nové vydání týdeníku Echo, kterému vévodí rozhovor, Danův rozhovor s Václavem Bělohradským. A i když víme, že třeba Václav Bělohradský má třeba jiné názory, když máme my, tak ten rozhovor stojí 100% za přečtení, je nesmírně inspirativní. Lenka v tématu se zabývá nákupem zásobníku plynu a úvaze o tom, že by se zestátnili, nebo stát, že by se pořídil jako plynovody. Ondřej
popisuje tu kauzu té šílené sestřičky jako v Británii a Jirka se vrací Gardinovi výtvarné scény Jiřímu Černickému a jeho výpravám po Africe. No a o čem se budeme bavit na této poradě, jak už zaznělo, budou to na prvním místě nákup zásobníku do vlastnictví státu a případně plynovod, s tím samozřejmě souvisí i to, že vláda uvažuje o zestátnění ČEZu. No, lehce se dotkneme takových těch bizarních kauziček, ale jenom, že výjmenujeme a asi nejzajímavější jako z toho je to setkání ministra Blažka s Martinem Nejedlým. No a závěr a velký prostor budeme věnovat výběru ústavních soudců. Lenko, já už jsem mluvil hodně, doufám, že jsem Petře řekl všechno, co jsem měl říct, nezapomněl jsem na nic, dobře. Bylo to stresující, pust se do toho, proč si myslíš, že je to špatně, že stát kupuje tak strategické... Já myslím, že na tom je pěkná taková ta ironie, že ten, kdo tady privatizoval kompletně český plynárenství, byl Miloš Zeman. V roce 2002, zrovna 16. května, což je nějakých 21 let, si německá firma RWE v největší privatizaci, která kdy tady vůbec byla, koupila kompletní českou plynárenskou soustavu za 125 miliard korun. Přišlo socialista Miloš Zeman se socialistickou vládou. Přišlo 21 let a nominálně konzervativní vláda Petra Fialy uvažuje o tom, že koupí ty plynovody, které mezi tím byly vyčleněny od distribuce, protože stejně jako elektřiny bylo potřeba distribuci oddělit od přenosu, tak přešli pod úplně jiné vlastníky, což byli finanční investoři, německá pojišťovna Allianz a kanadský penzijní fond Borelias, klasičtí finanční investoři. Tak teď najednou stát přemýšlí o tom, že si to koupí. Mezitím už bez jakékoliv veřejné debaty pořídil za 9 miliard korun plynové zásobníky právě od RWE Gas Storage. A Petr Fiala i Josef Síkela jásali poté, co to zcela bez jakékoliv veřejné debaty vláda v utajeném režimu schválila za 8,6 miliardy korun, že nakoupí ty plynové zásobníky, jak jsme si pořídili novou energetickou bezpečnost. Vtip je v tom, že samozřejmě už ve chvíli, kdy se tohle celé odehrávalo, stát má fakticky 100% regulaci nad skladováním plynu i nad přenosem plynu. Viděli jsme to už v té plynové krizi, když někdo odmítal plnit zásobník, tak prostě přišel o tu kapacitu, dalo se to jiným firmám. A když to hodně zjednoduším, vláda je fakticky schopná poslat k tomu zásobníku armádu, tam nebudou ani žádná soudní rozhodnutí. Proč něco nakupovat v takovéhle chvíli je samozřejmě otázka. Jedinou zemí, která v Evropě sestátňovala zásobníky plynu, je Německo. Zrovna Německo si myslím, že v energetice je odstrašujícím případem. Tam ty firmy měl minimálně pronajaté ruský Gazprom, který nikoliv náhodou, když začala válka na Ukrajině, tak ty zásobníky byly naplněné z 5%. K tomu asi jako moc není potřeba co dodávat. Tenhle obchod už je ale hotový. Je tam další zajímavější věc. Vláda chce koupit i společnost Net4Gas, která obsluhuje plynovody. Ta firma byla mimořádně profitabilní, protože jsme sloužili skutečně, dokud tekl plyn Nord Streamem ze zhora z Německa a z druhou stranou z Ruska přes ten plynovod Bratrství přes Slovensko a Ukrajinu, tak jsme byli opravdu důležitou transitní zemí do Evropy. Ten plynovod vybíral obrovské poplatky za to, že se ten plyn převáží ke koncovým zákazníkům. To skončilo. Právě Josef Síkela ohlásil v červenci, že už nebereme ani kubík k plynu od Ruska. Stejně je na tom většina západních zemí na ruském plynu, nebo všechny ty západní země, které by ležely za tou naší trubkou. Na ruském plynu je Rakousko, Slovensko, Maďarsko. Myslím, že politicky zřejmé, proč tam jsou. Nicméně nic český plynovody na tom vůbec nic nevydělají. Že se to převáží z Ruska do těchto zemí, nejde to přes nás. Čili ten Net4Gas přišel 80% svých příjmů, Gazpromu spoustu peněz ještě dluží, které mu nezaplatil za tranzit, když ještě probíhal. No a zároveň tito německo-kanadští klasický finanční investoři z toho postupně vytáhli 69 miliard
korun na dividendách. Na ty dividendy si mimo jiné půjčovali, takže tam zůstalo 33 miliard dluhů. Už jenom kdyby to stát koupil za korunu, tak znamená, že ty dluhy musí zaplatit. To znamená 33 miliard korun, které takhle vyhodíme z okna za něco, co už dnes jako kontrolujeme. A proč teda se uvažuje o tom, že by, nebo respektive Daniel Křetinský uvažuje o tom, že by si to koupil? A proč by si to nekoupil jako soukromý investor? Když by si to koupil Křetinský, tak by to taky musel zaplatit ty dluhy. No, tak on by si to Křetinský mohl koupit. On si to, není žádné tajemství, chtěl koupit už v roce 2013, jednal stejně jako o těch zásobnících o tom od roku 2021. Problém je v tom, že Daniel Křetinský za to není připravený zaplatit tu cenu. Že není za toho, jak se říká, bambulu, který tu cenu, které je schopný těm Němcům zaplatit. A on samozřejmě vidí tu cenu úplně někde jinde. A jak známo, stál je nejhorší možný vlastník. On neplatí z vlastního a ten na ty peníze se tolik neohlíží, protože samozřejmě není tajemství, že Josef Síkela přišel z finančního sektoru a že ty peníze tam mají banky. Pokud by se musel, ta firma poslala do bankrotu, ty dluhy by se musely odepsat, tak tam přijdou o peníze banky. No, Daniel Křetinský by... Daniel, fakta, pak si řekneme, co se říká. Ne, říká si jednu věc, Lenko. Teďka, až skončí jako ta válka, tak začne to opět fungovat a vydělávat. Ty si to myslíš, že to poteče z Ruska znova? Tak jako... Ano, napsal to na Twitteru Michal Šnobr, ty tomu věříš, já myslím, že ne. Já myslím, že Rusko zůstane... Začne to fungovat, Danielu Křetinskému to víme a sama to v tom textu píšeš. Já ještě vysvětlím... By se to hodilo do té infrastruktury, protože vlastně plynovody Danielu Křetinskému jako by se to hodilo... Na Slovensku, že jo, bude mít kompletní Ano, ale ono soustavu. Je tam kouzlo ještě jiné. Danielu Křetinskému se to hodí i z jiného důvodu. Ten slovenský, stejně jako náš plynovod, je reverzní, čili my přes ten náš plynovod jsme schopni posílat právě na Slovensku. Slovensko je schopné se od ruského plynu odříznout právě přes... Tak vidíš, že mu to dává smysl. Dává mu to smysl. No. Já říkám, pro EPH to dává obrovský smysl. Nedává smysl, aby my jsme za to platili 33 miliard jako stát. Proč by to nemohl provozovat soukromý investor, když... Já na to nemám názor. No ale to je dobré, aby šéf-redaktor Echa měl názor na tuhle klíčovou věc za 42 miliard korun. Neboj se, Lenko, já si ho udělám. Ježíš, už čekám, Dalibore. Ale jako nemám tak rychle názor na věc jako ty, že jo. Snažím se nad tím jako přemýšlet. Proč by to ten stát měl kupovat, Dalibore? Tak já řeknu za Dalibora. Jo. Já si myslím, že existují argumenty pro i proti. Možná teda jako pro nákupy, proti nákupu, možná ty proti nákupu, které tady formulovala Lenka, budou asi silnější, nicméně jsou i nějaký pro nákup. Jo. A jeden z těch argumentů pro nákup je ten, že stát možná jako má mít, má vlastně nějakou klíčovou infrastrukturu. Dane, promiň, počkej, ne, teď proč? Mluvím já. Proč? Teď mluvím já. Ty jsi používala pojmosloví konzervativní versus socialistický, jako kdyby se prostě tady ty dva politický náhledy nebo politický modely, nebo ne, nebo prostě jako soubory hodnot, jako kdyby se to štěplo zrovna na tom, kdo prostě vlastní nějakou páteřní infrastrukturu. Prostě jako třeba Polsko, který ty si loni vzala na milost po válce na Ukrajině. Tak tam pravice daleko víc jakoby dbala na to, aby stát měl tady tu klíčovou infrastrukturu. Já si myslím, že prostě pravice a levice se, když teda pomeneme kulturní otázky a soustředíme se na ty ekonomické nebo na roli státu v ekonomice, tam je hlavní dělící čára ne v tom, kdo vlastní trubky, ale v tom prostě, jestli jako malé firmy můžou, nebo jestli firmy vůbec můžou normálně jako dobře podnikat a neodvádět státu moc velký daně a nebejt buzerovaný. Tohle bych z toho vynechal. Ty jsi slušný etatista, to koukám, jak se posunul. Já nejsem etatista. ODS tady chtěla vždycky všechno. Ne, tak jako Dan říká, že to má pro a proti. Já myslím, že je legitimní o tom přemýšlet. Ještě něco se jako mění. Pak je tam, jak jste tady dobře zmínili Daniela Křetinského, tak to je přece z minulosti víme, že se tady odehrály nějaký epizody, které právě jsou argumentem pro to, aby si stát tady ty plynovody pořídil, jo, nebo ty zásuvníky. Jaký epizody? Už nebyl Mirek Topolánek ve vládě, už byl lobista u Daniela Křetinského a vystupoval proti tomu, aby český stát aby se pořizovala plynová spojka mezi Českou republikou a Rakouskem, Landshut, Baumgartner, nebo jak se to jmenuje. Argumentovali lidé CP, argumentovali nějakými jako prostě údajně ekonomickými ohledy
na českou státní kasu, ale šlo tam evidentně o to, že Daniel Křetínský potřeboval mít, protože on vlastnil tu spojku mezi Slovenskem a Českou republikou, takže tady to by pro ně byla konkurence. Čili jako drobný střípek. Daniel, ale to počkej, nechtěl kupovat to český stát. Český ještě stát nevlastní trubky od roku 2002 a ty to víš, Daniel Křetínský, kam by to napojoval? Daniel Křetínský loboval za to, aby nevznikla prostě propojka mezi Českou republikou a Rakouskem, tečka. Jo. Počkej, a kdo by to vlastnil? Jak by stát něco vlastnil, když to celý vlastnila soukromá německá RWE? Jak by to stát vlastnil? Tak je to regulovaný biznis. Totálně, ale jak by stát vlastnil? Ty říkáš, aby si stát pořídil. Já neříkám, já na tomhle tomu ukazuju, že soukromý podnikatel, jako je Daniel Křetínský, může mít prostě svoje zájmy, které se můžou křížit s nějakýma geopolitickýma zájmama státu. No, křížit myslím ve smyslu vylučovat. A pak bych ještě přikročil k poslednímu takovému, jako by to není protiargument, tím to spíš jako relativizuju, když ty se teď jakoby děsíš nad 8 miliardama za ty zásobníky a pak třeba 40 miliardama za... 33. Ale dohromady, jo? 42 dohromady. Za to celkem. Ne, ten dluh je v tom, Dalibore, právě. OK, máš pravdu. Ale... 9. Pakliže si tady ta vláda chce kupovat prostě americký stíhačky F-35 za 120 miliard a... Nevím, promiň, ale snad americký stíhačky si asi nekoupí soukromá firma. A vždycky jsem si o tobě zrovna myslela, že jsi... Je to výdaj státu, jo. Promiň, ekonomický liberál. Je to výdaj státu, jo. Hele, ale je to velká změna paradigmatu a ty to víš. Já bych to ještě dořekl, jo. Tak veďme debatu i tady o tom, ale... Nemělo by to být tak, že některý prostě velký výdaje státu, který se před náma rýsují, jsou jakoby politicky nedotknutelný. A na některých, na některých, který jsou menší, si ty jako dokazují svoji zásadovost. Hele, zrovna tyhle ty stíhačky F-35. Říká... A ty si myslíš, že si má koupit Křetínský ty stíhačky? Ale ty si děláš srandu. To je za nesmyslný argument. Tady přece není žádná alternativa, aby to kupovala soukromá firma. Ale je samozřejmě alternativa si ty stíhačky, tady ty supermoderní stíhačky vůbec nepořizovat, jo? Já si myslím, já bych to teda dořekl, sakra, protože... tohle je slušná argumentace. No ne, tak... Povídej, já tě pak na to něco řeknu. Bývalý velitel vzdušných sil České republiky, generál, tak já bych to nepopletl jméno, Petr Myklenka, se nechal slyšet, že... Ta celková investice na ty stíhačky může být až 400 miliard korun, jo. Tahle ta věc, o který vláda má rozhodovat na podzim, se dostala, jak já to aspoň sleduju, prostě do takového jakoby oddělení veřejné diskuze, který má nadpis o tomhle se nedebatuje. A mně jenom připadá zvláštní, že my tady dokážeme debatovat o 8 miliardách. Jako je to dobře? Ale má se debatovat o všem. O všech výdajích státního rozpočtu. Ne, naprosto s tobou, jednoznačně s tebou souhlasím, ale myslím si, a dlouho já jsem velmi překvapená, co od tebe slyším, protože myslím si, že základem přístupu pravicového je k tomu, že stát by neměl být tam, kde nutně být nemusí. A byla to dlouho doktrína, na které jsme jeli. Proto byla tendence privatizovat, co se dá. Některé věci se nezvládly, pošta měla být privatizovaná například dávno, není žádný důvod, aby ještě stále byla státní. Stejně tak se mohla privatizovat velká část pražského letiště, možná bychom dneska měli mít mnohem více linek. Tohle je ten přístup, kde stát nutně nemusí být, nemá být. Jako, jestli si to chce koupit Daniel Křetínský, jestli si to koupí, když to stát má 100% zregulované a může mu cokoliv nařídit, když tam někdo chce dát soukromé peníze. To je, jak kdyby ty mohl kompletně rozhodovat o tom, co s tím Křetínský má dělat. A nebo si to naopak mohl koupit, tak nejsi blbý, aby si to kupoval, když ho stejně kompletně řídíš toho Křetínského v tomhle. Jako já. Podívej se na to, kdo vlastní tu infrastrukturu v zemích západní Evropy. Polsko, zrovna pokud jde o ekonomickou politiku, ta vláda se v zásadě chová národně socialisticky. Hmm. A je to jako absolutní... Maďarsko. No tak Maďarsko nechme úplně stranou, myslím, že nepatří vůbec do téhle debaty teďka. Jak to patří samozřejmě, protože tady jako máš rafinérie, které ovládají jako Poláci. Ano, taky Maďarsko je jediná země, která jede na ruském plynu se Slovenskem a Rakouskem. No, my v tom jedeme taky samozřejmě. V ruském plynu už ne, proboha. Ale ropujou. Jako no to končí. A bude velká debata.
do prosince. Slovnaftu a MOLu. To ano, si dáme bude, v některém z příštích podcastů. To je dobře, že to registruješ. Jirko, ty se ne, počkej, já domů, že teď to dořeknu já Danovi. Dané a přece úplně něco jiného. Já asi ty stíhačky si nemůže koupit asi ani Křetínský, ani tykač, ani PPF. Ty jako asi bude muset kupovat a všude nejspíš armádu jako platí stát. Já už jsem ti říkal, kdyby jsi mi poslouchala, že tam s těma stíhačkama ten argument je jinde. No, ale já si myslím... Ne, moment, ne kdo si to koupí, ale jestli je třeba si je kupovat. Hele, tak já myslím, že jako jakýkoliv peníze, které se teď momentálně v téhle situaci, kdy máme agresora kousek od nás, dají do obrany, tak jsou jako investice vidíš, do míru. Vidíš, takhle, jednoznačně. A celá tady tato úvaha, Lenko. Teď jsem si právě převedla, že o tomhle se nemá přemýšlet. Ne, a ale já myslím, řekla, protože jsi jako naprostý like řekla, já si myslím, že to má... No já myslím, všechno, že 2% jako, je málo, prostě dáváme. Se má dávat. Ne, já myslím, že máme být silněji vyzbrojený, než jsme. Celá tady tato úvaha přece vznikla, když Rusko napadlo Ukrajinu a zjistilo se, že český stát nemá vůbec pod kontrolou nic z té kritické infrastruktury. No a proč to potřebuje mít? Počkej, Lenko, nech mi domluvit. Proč to potřebuje mít? Tak řekni. Já ti jenom říkám, že kdy se objevila ta úvaha. Libore, ale to říkáš jako banální první, pravdu. Ano, to všichni jako ví. Jako první se začalo mluvit o zastátnění ČEZu. Tohle navazuje na to. Počkej, a je tam otázka, je potřeba rozlišovat. Jestli se náhodou nemění podmínky. Sama ty jsi sama taková, která připouští, že přichází deglobalizace a že se mění podmínky ano, jako a toho, na tom trhu. Počkej, a ta, no, mění se jako ale, v Evropě a mění jako se jasně, jako ve světě podmínky. Ale ten, co si budeme říkat, trend... A když to ta vláda oznamovala, tak to nikdo nerozporovala. Samozřejmě, že to předpokládalo, že budeme mít jako stát, že chce mít pod kontrolou energetiku a že chce mít... A proč, Dalibore? Protože řekni se argument. Jako to řekne ta vláda, já ji nehájím. Jako ne, ale řekni ten argument, ale přemýšlíš o tom. Proč přemýšlím. By to měla ty přemýty? Říkáš aby měla tady... na tím větší jako kontrolu. A proč, ale ona jí má regulací. To se vždycky... na ty vlády, neptej ne, počkej, se na to mě. Počkej, já jim popisuju tu změnu a ty vidíš tomu fakt... víc informací. A co ti chybí za informace? Chybí mi spoustu informací, jak se to bude třeba vyvědál. Ta situace, jestli to je nutné nebo není nutné. Jaká situace, kde? Po té válce, až skončí ta válka. Tak to, kdyby někdo věděl, tak to je odpovědi za milion dolarů. Hele, jako rozdíl. Ten ruský plyn a ruská ropa, ta se k nám nedostane přímo, ale je to přes Saudskou Arábii, stejně tady jako přichází, to si zase nelžeme, tyhle věci, jako, že prostě jsme tady bez, velký, rusko, toto jsou, bez ruského toto plynu a bez toto ruské ropy. Toto jsou takové obecné řeči. To nejsou obecné řeči, to je fakt, Lenko. Ne, teďka k faktům. Je zásadní rozdíl mezi zestátněním ČEZu, který bohužel se, pokud chceme stavět atomové bloky, tak to nejde jinak. Soukromá firma kvůli tomu, jak debilní je dekarbonizační regulace, nebo není schopná stavět. Takže je zásadní rozdíl mezi tím, že prostě v tom ČEZu to nejde jinak. A teď je otázka, aby se to udělalo co nejvíc vstřícně k vlastníkům, protože to, co vláda aktuálně chystá, je neuvěřitelný zásah do soukromého vlastnictví, který je bezprecedentní v Evropě. Jaký zásah? Ten Lex ČEZ, ten způsob vyvlastnění. Ale v tom ČEZu, a já myslím, že máme se držet té doktríny toho, že kde je není bezprostředně nutné, aby stát nebyl, že tam být nemá. Říkám, schválně jsem zmínila poštu. Jo, pošta není už dávno důvod, aby byla státní ve světě zásilkoven DHL. Je to absolutní přežitek. My tam lijeme peníze, přitom jsme mohli mít peníze z toho. Ale u té infrastruktury plynové, kritické, kterou... strategické. Ano, a to proto... je důležité, tady se nemluví o tom, že Dalibore, se bude... Ano, a jako, právě proto jako ji reguluje. Proto ji reguluješ. Já nevím, 100%. Třeba Škodovka. Proto ji, ale tak ale jako kritická infrastruktura. Tak já vidím, že tady, mám, že tady mám dva velmi silné etatisty své kolegy, super. No, tak máš, no. Máš. Co se si nadělat, no? Já jsem etatista. Jsi, ale z toho, co to naznačuješ ty. Já jsem jenom jako chtěl tak. Trošku nabourat tvojí monokulturu, kdy v každý kauze máš jako jasnost 100-0, tak jsem jenom chtěl upozornit, no, že jsou je protiargumenty. Taky, to znal. Tak já myslím, že to asi... Jirko mu chtěl něco říct. Jirko, fakt, nás by to zajímalo. Já si, tak především skutečně představa, že člověk má nějaký kvalitní názor na něco takového, jako je, jestli má mít stát zásobníky nebo ne, je to přirozeně deleguje na někoho, kdo tomu rozumí. Jo. Dejme tomu, že tomu rozumí Lenka a potom ještě možná 2-3 lidi v téhle zemi. Že jo. Aspoň ne. Doufám. Já doufám, jo. Že tomu rozumí teda mnohem víc lidí, jinak jsme na tom mnohem hůř, než jsem si myslela. Jako, to je trochu nadsázka. Jo. Já teda doufám, jako, že nemáš pravdu. Fascinuje ta věc,
že si třeba, že existuje člověk, který si může koupit všechny roury v téhle zemi, jo. Jako je, Daniel Křetinský. No, a že si ráno řekne, se probudí a řekne si, já si koupím zásobníky, tak jo. Víš, co má ještě ve Francii, jako, no, já jak vím, ten ale se etabloval. Jako svým způsobem mi to připadá, jako chápu to, že se to nějakým způsobem stalo, ale stejně mi to připadá jako neuvěřitelný příběh toho člověka, že najednou má peníze na to, aby si koupil všechny roury v zemi. Tak on si na to učí, že on způsobí, jasně, jo, učený, a že někdo jo. Prostě, že někdo, a z hlediska jako nějaký takového racionálního pohledu na věci, tak si myslím, že není dobrý úplně, když jeden člověk má všechny roury v zemi, jo, když mu patří. Ale, že to měla německá RWE, ti nevadilo? Že to měl jeden soukromý Němec, ti nevadilo? Ale já přišla tady lekce 21, války, 21, Lenko, to byla vážná. Hele, a je tam ještě jedna věc. No ne, pardon, pravděpodobně, že do toho s dovolením. Vůbec mě to nikdy nezajímalo vlastně a nikdy mi to ani nevadilo, jo. Ale předpokládám, že ty lidi, kteří jsou jaksi zodpovědní za to, aby nějakým způsobem zajistili, aby ty roury fungovaly, tak možná došli k jistý chvíli v názoru, doufám aspoň, že to je trochu riskantní, když to má, dejme tomu, i německá firma, která doufám, že má spolehlivá. A v tu chvíli doufám aspoň, že v tom není nějaká prostě nějaká habaďůra nebo nějaká zlovolnost, ale racionální úvaha, že bude lepší přece jenom v nějakých krizových situacích, když tyto věci bude mít někdo, a já nevím, jestli lze důvěřovat českému státu nebo ne, ale kdo je bude mít takzvaně pod kontrolou. Jo, ale já jenom teda já se úplně usmívám na tvojí naivitou vnímání politiky. No. A jako no, jak snadno se vyslovují komentáře bez znalosti věcí. No, celý ten obchod začal tím, než by český stát chtěl nakupovat, ale že ti Němci to tady přestali považovat za profitabilní a chtějí prodat. A ale začalo chce to tím, Daniel Křetinský? Ano, ale Daniel Křetinský to chce koupit. No, už od roku 2013. A nechce na tom asi prodělat, že jo? Asi na tom nechce prodělat. Ano, on chce zaplatit úplně jinou cenu, víš? Než ten stát. To nevíme. No to víme, jinak by to měl dávno koupený. No ne, tak jako... Myslíš, že ty Němci jsou nějaká charita. No, oni to prodají tomu, kdo dá nejvyšší cenu. No, tak jako asi stát nabít víc než jako Křetinský. Ano, to vidíš, no. A to je asi... Ale teď je otázka, kolik jako, tak kolik za to nabízel Křetinský, když... Tak jako vidíš z té situace, kolik? Já nevím, kolik Křetinský nabízel. Jako Dalibore, mluví, nevíš, kolik, a Dalibore, kolik, ale no, Dalibore, ale nabízel zjevně míň. Jinak, ty budeš chtít prodat auto. Jirka, já ti nabídnu, méně než Jirka, a ty mě to prodáš. Ale my nevíme, jakou cenu nabídnu. No, tak je logicky, to nemůžu ne, žádnýho dílu. Já to chci vědět. No, tak zavolej Křetinskýmu. No to zvolej, ty máš na něj telefon. On říká, ty k tomu jako, vy se scházíte tajně. Cože? No, já? No, ty? Já. A vůbec, no. Já se kochu bojím, ale... Bojíš se to říct? No, že se... ale kochu jsem jako... Já taky to jako moc nerozumím, ale říkám si, že přece jenom kochu rozdíl, uznám ten Danův argument, jako kochu rozdíl, když jde o kritickou infrastrukturu, že to je něco jiného, než když stát jako právě vlastní Škodovku nebo já nevím, supermarket, jako možná se zařadit tady do tábora etatistů, ale myslím si, že to je možné. Chceš si zařadit? No, jako, trošku. ale že možná jako podle mě to, jak říkám o tom nic moc nevím, ale myslím si, že to může být jeden z těch pádných argumentů, proč to koupit, ne jako... Já docela zíran. Já jsem celý život byla zvyklá dělat v ekonomicky liberálních médiích a teď teda jako, koukám, kde to sedím dneska. Ale, ne, jako vážně. Já myslím, že to prostě je rozdíl. Ondřej, tam jde o ten instinkt, jakým přistupuješ. Jestli je to o tom, jestli fakt máš takzvanou minimalistickou doktrínu, že stát pokud možno nemá vlastnit nic, co bezprostředně vlastnit nemusí. Já to s tím já souhlasím a říkám si, jestli zájem bezpečnosti státu není takový, že by to mělo vlastnit. A když máš něco 100% regulovaný. A proč si myslíš, že si to třeba nekupují Nizozemci? Francouzi, kteří jsou teda opravdu etatisti, tak zásobníky tam vlastní firma, která je z 64% obchodovaná na burze. Nizozemci taky asi jako nejsou blázni. Největší zásobník vlastní, co je 18krát spotřeba Nizozemska ročně. Ale je ten rozdíl mezi těmi zeměmi. Mají třeba moře, nejsou tak blízko Rusku. Jako těch rozdíly docela... Vnímám ty názory. Já myslím, hodně a významný. Já bych chtěl ještě tady zatlouct poslední hřeb bík do rakve Lenčiných iluzí u nás, jo. Takže... Už se stalo. Ne, ale jak ty jakoby si vlastně říkala,
Já jsem si přitom jako zazpomínal na mládí, že jako všude má být soukromý vlastník tam, kde nemusí být úplně stát. No tak jestli přece ten příběh privatizace český plynařský soustavy není argument o tom, že se to možná jim vůbec nemělo prodávat, když prostě tady ta firma zahraniční si z toho vytáhla, tak myslím teda hlavně ten plynovod, jo, si z toho vytáhla, jak ty si sama připomněla, je zadlužená, oni si z toho jako táhli dividendy, velký prachy. A to špatně. A pak jako nastane moment, kdy už to teda jako chtějí odhodit a koupí to teda od nich stát, protože prostě to tady zůstane a ten stát je tady taky. Jako jestli to není v něčem podobný příběh jako Bakala dole na Ostravsku, který pak jako když to jako vysál, tak to dal státu. Svým způsobem vlastně... Myslíš, že se to nemělo privatizovat, svým, to OKD? Svým způsobem i... No tak je to jako i ten socialismus pro miliardáře možná. Jo. Svým způsobem i bych to teda jakoby nekoupil stát, ale Andrej Babiš, když prostě naši německý vlastníci před 10 nebo kolika lety, že když jim ty noviny tolik nenesly, tak to také jako vysály a odhodili. Jo. Tak jestli zrovna... Dávat... Není tohle biznis, Dané, nefunguje počkej, to ale biznis. Víš, co je, to je biznis. No, tohle trošku tisíc, jako co není říkáš. Teď jsme ťukli jedno téma, které je zajímavé. Jako ten Babiš to normálně asi prodám za mnohem víc peněz, než za kolik to koupil, jo. To je zajímavý jako paradox, že tady to nebude jako fungovat jako ty noviny, jako tady tam ten ale jde přece o něco jiného, dobře, že to bude spojené s nějakou obrovský, další věcí, Dalibore. Obrovský balík to bude. A prý teda jako už definitivně teda, no u Babiše není nic jistýho. Mimochodem, teď on přece podepsal ze Zemanem ten nákup, to byl Unipetrol, že jo, bylo to podepsané a nakonec od toho odstoupil, že jo, takže to nevíme, jako, jak to dopadne, ale momentálně největším favoritem Karel Pražák ze svojí jako nabídkou. Ale tak tam je potřeba říct, že tam se hraje i o tu syntézii, která je mnohem důležitější než nějaká Mafra, ze který jako funkční zbyl i dnes. Zbytek je šrot, který v zásadě nemá hodnotu a jestli správně zříkal, tak barák je prodaný už. Jo, jo, to určitě. Jirko? Hele, mě ještě tak napadl takový příměr, já samozřejmě byl úplně mimo, jo. Ale ty věci, jako s těma, mě by se docela bavilo, kdyby si Křetinský chtěl koupit stíhačky teda za kolik, za 300 miliard, nebo 400. Za 400 miliard, jo. Ty stíhačky se liší od toho tím, že prostě s nima může odletět, že jo. Jo, ty prostě, jako když by si je koupil, tak Bůh by na sobě je měl a potom by s nima odletěl a ten stát by z toho nic neměl a tak. Tady prostě ty roury musí zůstat v zemi, že jo. To je prostě věc, která jako je, kterou nemůžeš si sebrat a odjet do daňovýho ráje s těma rourama, že jo. Ty prostě slouží pro to, aby tady fungovaly. A mě tak napadlo, že vlastně existovala kdysi taková věc za středověku, jako horní regál se to jmenovalo, jo. A to bylo, to znamenalo, že to, co je v zemi, patří králi. A to znamenalo v podstatě jako to, že to patří státu. To máš dneska teda taky ten král, v Česku dobře, jakýkoliv tak nerostný bohatství patří státu a ty si pouze na nějakou dobu pronajímáš licenci a je to v celé Evropě. Tak by to prostě, zatímco tak si v Americe myslím, to patří soukromý firmě. A já si myslím, že to je rozumný, protože ale prostě to, máme, ten, to tady máme. Ano, ale a to podobně, ty taky. A podobně by si myslím, že ten ty trubky občas vedou pod zemí. Já myslím, že v Alarmu musí mít radost, když tohle poslouchají. V Alarmu je a Polena Rychlíková musí být úplně nadšená. To je samozřejmě tak... Tam je jedno, To je takový divný argument. Že si všichni myslíte, že tady má být státní jako, ekonomika. Že stát je... Ty nahlížíš na stát, ale já tomu rozumím, já to chápu, ty nahlížíš na stát jako na bandu loupežníků. Ne, vůbec. Jo, která nějakým způsobem ten stát dojí, nebo tu zemi dojí. To je docela možná, že česká realita taková bohužel je. Jo. Stát je nejhorší správce. Když se staráš o cizí, děláš to nejhůř. Můj ideál je teda zasazen do toho prostě do té doby třeba Karla, jo, který prostě měl, který neustále potíral jako ty škůdce zemský, jo, a věděl velmi dobře prostě, co to je, a věděl prostě, tam by těžko asi mohl říct někdo, že škůdce je královská koruna, jo, nebo ta. A takže z toho hlediska chápu, že prostě byť určitě ti lidé, kteří to Sanjura a další tyhle myšlenky vůbec nemají, ale možná, kdyby jako aspoň trochu instinktivně měli, tak chápu, že prostě to, co je v zemi, nebo to, co se k zemi blíží, by mohl ten stát nějakým způsobem držet. Já myslím, jo? Že tady zaznělo spousta argumentů, proč jsme v zásadě dlouhodobě odsouzeni chudobě té země. Středověk není dobrý argument, protože středověk byl tak zregulovaný, že jakoby vlastně uměle... Přesně. O několik století udál nástup prosperity. A to je dobře, že se na to díváme jinak. A ten základ je, že toto státní vlastnictví nenese prosperitu. Takže jestli chcete být tady chudí se zajištěným státní etatistickou ekonomikou, vaše volba. Já chci jenom lenko upozorňovat, že chci jenom upozornit, že souboj o to, jestli budeme chudí nebo nebudeme a jaká je velká role státu,
že ta fronta neprobíhá prostě na kritické infrastruktuře, to je všechno. Jo, jo, malá poznámka. Pokud vím, tak v Africe, v takových těch afrických postkoloniálních zemí nepatří státu skoro nic. Všechno tam patří teď prostě nějakým těm a je tam jeden puč za druhým, jo? Mirko, já myslím, tady, že počkej, počkej. To pleteš a to je další věc. Jasně. Já myslím, že patří v Mali patří. Stát má docela jako velký vlastnický práva, jo? Aby, a naopak ne, nejsou soukromí vlastnictví. Nedej se. Hele, prostě nepatřím tam nic. Myslím, dneska jsem si četl zprávy, je převrat v Gabonu, jo? Takovým jako... Gabon, no. A tam se prostě... To jsou protizápadní převraty, jo, jeden za druhým. A my si, já netvrdím, že to je úplně stejný, ale upozorňuji znovu, tam jim nepatřilo nic. Já myslím, že ekonomicky gramotní posluchači naši musí být nadšení. Já myslím, že si užili, ale jako v levicových médiích se dneska dobře pobaví. Tak. Já nevím, co levicového na tom, když se odvoláváš tedy k vrcholnému středověku. Já jsem měl ještě jeden příměr takovej. Tak řekněji. Ne, já jsem chtěl říct, jako nejefektivnější socialistický stát historie byla Velká Británie za druhé světové války, kdy stát řídil v podstatě všechno a řídil to, protože tam nešlo, šlo něco úplně jiného. A potom, když se to snažili zavést v době míru, tak se ukázalo, že to samozřejmě nefunguje, protože už ten stát musel jako na něco jiného. A skončilo to 70. letech katastrofou, kterou dávalo dohromady. A mě dále říct, že třeba jako ta bezpečnost státu v případě těch trubek může hrát větší roli než nějaký případný zisk. Jo, já si to myslím taky. Lenka se mi něco jiného opodvuhuje námi, ale to se nedá nic dělat. Já zíhrám. Já jsem si nikdy nemyslela, že se takové sestavě někde objevím. Ale tak jen člověk míní život mění. Já taky ne. Mně nenapadá nic vtipného, co bych tomu řekl. V každém případě budeme vycházet dál a budeme mít jako ty porady. Živou hlouposti se nedá napsat nic inteligentního, tak můžeš jít dál. Tak, jdeme dál. Takže tím končí naše první neplacená část a dostáváme se k té placené. Kde se budeme bavit? Asi jedině, jako Dané, ty jsi psal dvakrát o tom zvláštním nebo údajně skandální setkání ministra Blažka s Martinem Nejedlým. No a pak se vrátíme k tématu, kde jsme byli hodně aktivní, a to byl výběr ústavních soudců.